Čaute lidi, tady Jakub Destroy, tam vás u nového videa z hry GTA Online a dnes tady máme speciální díl za 200 000 odběratelů. Momentálně teda tady opravuju kapotu svého auta, ale dnes tady, dámy a pánové, nebudu sám, protože tady budou dva speciální hosté. Jednoho už jste tady se mnou na kanále párkrát mohli vidět a to je náš Gameřej. Čau Gameřej, kde pak si, kde tě máme? Počkej, ještě chvíli. A zdárek pěkný driftík, dobrý den. Ahoj, čau. Nazdár, vítej. A gorila. Nazdárek, potřebuješ taky opravit kapotu? Nazdár, a druhý special host je tady, dámy a pánové, Jirka. Čus, Jirko. Mám tady to malý autíčko, nazdár. Rozbombardoval všude. Nicméně, dámy a pánové, dneska si tady uděláme takovej, soubor miniher, který tady mám připravený v playlistu. Gameřej tady mezi tím opraví moje auto. Je, sorry. A vrneme se do toho. Nepojďte se mi pod kola. Nice. Já bych jenom chtěl říct, že oba dva kluci v dnešním videu, kteří jsou, tak jsem vlastně na nich na YouTube vyrůstal a bral jsem si z jejich videí příklad, takže jsem mega rád, že jsme se tady takhle sešli ve třech. A my se teda vrhneme na to, takže pokud se vám video bude líbit, pleskněte tam like a my se uvidíme na minihrách, protože jsem si tady pro kluky připravil 4 různé hry. Jdeme na to. Nazdar, Jakube! Sorry. Jo, tak ty z toho videa teda dobře, čověče. OK, kluci, takže první mod v našem playlistu je Deadline. Dead je teda jenom na jedno kolo, takže 6 životů jedno kolo, jo? OK. Dobrý, já už jsem zapamatuju, čím se používají ty boosty? Ečkem. Díky. Dobře, ty Gameřej, dobře jsi mu dal. To jsem ani nechtěl. Gameřej, ty jsi ani nechtěl, já jsem se úplně za to zamyslel Ečkem a už se do toho spadl. To bylo Ivade. Co jsi říkal? Ivane? Dobře ty. Ivane? Komu říkáš Ivany? Komu tady říkáš tady Ivan, či, Ivan. Brzdělat se čepuje pivo. No? Aj, Jirko, komu Ivane tady říkáš Ivane? Proč říkáme Ivane? Jakube, nech ten boost. Naopak, Iva jo. Ale počkej, Jirka má teďka boost. Pozor. Ne, nemá. Ty jo, ten dobře jumpoval teďka. Oj. Jsem zabrzdit? Takový jump, kámo. Jo. Takže já jsem tak přemýšlel, co tam vymyslím, až jsem to podělal. Já jsem naboural tady do sloupu, mě to zastavilo, vybouk jsem. Jak to, že jsi neumřel teď? Wow, já jsem tebe naboural, povyskočil jsem si, víš? Aha, je takhle. To bylo dobrý safe. Musíš si naskočit. Jako... Boost? Tak nevadí. Jak jim zajímě, měli bychom se spiknout proti Jirkovi. Proti komu jako? Proč? No jako, já nějak tady moc tady vedeš, takže... Já jsem tady novej hoši, co blbnete? Mm-hmm. Kdo to zpomalil? Pomalovák času. Okej. Okay. Tady se hraje hodně na ty boosty dneska. Tady se hraje nějak hodně na ty boosty. Dobrá. Jo, tady se vlastně tak zavíralo, tady se vlastně pastičkovalo, ne? Jo, obmotávalo dokola. Tady musíš pastičkovat, no jo, to není jen tak. Deadliney. Je, Gameřej už tam pěkně pastičky, už ho vidím. Už ho vidím, Gameřej, jak pastičkuje. Se tam motáte spolu dokola, já se k vám nemůžu dostat, jak tady máte ty čáry. To je hajčej. Myslím, že jsem tady trošku Gameřej pastičkoval. To je... Já už jsem vyšel ze cviku tady z toho úplně. Já jsem to nehrál mega dlouho. No. Já bojí mě to. Vím, že jsem to taky, no. Dlouho nehrál. Ty jsi měl speed, jo?
Ty jsi tady snad pastičko, já jsem tě viděl, jak zleva se blížíš pomaličku, zarádně. Aj! Let's go! Já jsem tě neviděl schovaný za budovou. Já jsem měl boost pořád schovaný, no. Aha. Ty jsi to schovával takhle, jo? Jsi no, to na dobrý načasování. Je pravda, no. Kdo šetří, má za tři, jen tak dál. Wow, teď jsem malem vypadl tady. Jo, dobře, Gimbrej. Co tady děláte na středu, hoši? No, trošku akčně, to je, ne? Máš boost nebo nemáš? Nemáš. Mám boost, jenom se ošetřím. To fakt? Jo. Ty kráso, já jsem nevěděl, jestli tam moc dostanu. Oh, někoho jsem tady trošičku vypastičkoval. Tady se to vrátilo trošičku. Někoho jsem tam trošku donutil, aby udělal nějaký jumperino dolů. Někoho si možná donutil, aby tam skočil a spáchal z vevradu, ale nevím, o čem mluvíš. Nevím, koho jsem bych tam jako donutil. Ano, pozor, Jirka jde pro boost a... A mám ho. A má ho, ano, ano. A já mám taky. Ty jsi měl taky. To jsem nevěděl. A správně, jak jsme se domluvili na video, tak Jakuba necháme vyhrát, to by měl radost z toho. Jo, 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 děláme to tak, jak jsme se domluvili, 200 000 odběratelů je, 200 000 odběratelů, samozřejmě to nemá jen tak někdo, že jo. Pozor, pozor, pozor. Gamery, jsi tak rozesval, až z toho zdechnul. Říkat, gamer má nulový život. Má nulový život, takže tak jsme se domluvili, gamer, že můžeme nechat zatím, ten je v pohodě. Tak jo, tak v tom případě jdeme po Jirku. Gamer je kámoš, ne žrádlo. Ano, ano. Počkej, on je time? Nejeste psi. Až teď jsem si všiml toho času. Takže co, takže... Chtěl bych říct... Takže já jsem vyhrál. Chtěl bych říct, že není dobrý jíst psi, jakože... To je věc, která mě jako těžce vadí, jo? Sice se směju. Ale lidi, nedělejte to. Hele, splnili jsme zadání, Jakub má svůj vítězný taneček. A to je škoda, že to skončilo na čas, mě to bavilo. A to je škoda, no. Ale je tak hoši, děkuju za video. Jako, je škoda, no. Když tak si to vrátíme v další minuře. Škoda, no. Dislike. Je škoda. Jsem zapomněl se tady dávat to. Chceš pokračovat, Jirko, nebo jo, co chceš, no. Že by se jako rozhodl, jo, že tam dámy a pánové, teďka tady máme další mod a to je Sumo Remix a ano, failnul jsem to tady, omlouvám se, měli jsme být všichni proti sobě, ale budu to mít prostě, dostanu bídu od Jirky Gamera, protože jdou proti mě. Počkej, co tady, tohle je nějaký Sumo Remix, takže tady se musí něco dělat jinýho, než normálně. Musíš být v té zóně. Jo, nesmíš opustit kruh. Jo, musíš být v té zóně a ta zóna se bude vždycky zmenšovat. Do mě nenaráží, Gamer, my jsme spolu, ne? Já vím, ale to můžu narážet do tebe zatím. Pojď tady ho... Tady je to teďka safe, no, hoši, je to ještě moc velký. Zůstaň v prostředku a vyhráli jsme, Gamer, jsme takhle vyhráli jsme. No to takhle to nefunguje, Jirko. No funguje. Počkej si. Teďka ono jsme se to všichni. Zmenší, že jo, takže... Jo, potom. Jo, a ono se to přesouvá, myslím. Yes, ta zóna teďka bude jinde a tam se musíme zase dostat do té doby, než ten čas vyprší. OK, tohle zajímavý, tenhle moc jsem nehrál, jsem hrál klasický sumo. A vždycky to bude menší, no, a napál, myslím, že se bude zmenšovat i ten čas. Tady dostanu podržce ještě, počkej. Tohle ještě sej, hoši, tady jsem klidnej, potom už klidnej tolik nebudu. Jak to, že tady nejde střílet? Není to play GTA, man. Ale jakože tady, kdyby střílel, tak... Tyjo, Gamer, ty jsi z toho nebál. Gamer jumpoval. Musíš odhadnout. Jolo. To bys mě tady zabil a byl to konec. Vydrž. No takhle, ty okej. Okay. Těsně. Ale už je to menší, dívejte se na to. Já si ho zajít dolů. tohle ještě udržím. Máme minutu a půl po. Drž ho tady vlastně, ať někam nedojede. Dobrý. Teď ho si myslím, jo. Teď jde celkem daleko, hoši. Sejmi ho. Obětuj se! Obětuj se! Jiří! Wow, Gamery spadl! Obětoval jsem se. Jo, dobře ty. Dobře, že jsem to udělal? Hezky se, už ho mám vytlačil teďka. Dobrý. Ty krásno, Gamery, dobře ty.
Tak to bylo domluvený, ne? To bylo, jobby. To bylo doslovný obětování. Tak, Jirko, už to není tak velký ta zóna, co? A tady bychom ještě ve dvou... Tady myslím, že už byste mě vyhodili ven, kdybyste tady byli oba. Ne, ale tak bylo domluvený, že? Jako jo, děláš to dobře, Kimři. Je to tak domluvený, tak děkuju, že tady vyhraju. A... Abys tam chtěl vůbec dojet, Jakube. Jo, stínu. Dej se. Stihnu tam dojet a ještě ti odpálím pryč. To jsem ani nechtěl. Můžu tady mazlit. No můžem, ještě je to veliký. Ale teď už si myslím, že to tak velký nebude. No. Jirko, teď. Teď. Jo, to ještě stíháme, dobrý. Ale tohle je dobrá mapa, to se mi líbí. To je dobrý. Škoda, že jsem to pokazil, že jsme nešli každý solo. Aj! Dobrý. To je? Stačí být, myslím. Aj. No tak chvilku jsem se bál, jakože mě odstřelí hodně. Ale stačí tady být, jo, taky jumpuješ. Dobře se obětoval. Jak jsme se domluvili? O, oh, jak úplně nice. Zničil s nás, gratulujem. Jak ty jsi to nepřeskočil. Ach jo. Jak ty jsi to nepřeskočil. Jsi málo rozjel asi tam, nevím. Ale gamer to předtím vychytal jako hodně dobře tam, no. A on se obětoval. Ale ne, ten skok myslím, že udělal hrozně dobře předtím. Jo, dobrý. Hele, doufám, že jsem zase s gamerem. Jo, seš, protože to už nechá ty týmy. Hoši, tak děkuju za výhru, za tu domluvenou a teďka už jako hrajeme, jo. Normálně. Nazdár, Kimři. Nazdár. Jako tahle zóna mi přijde hodně velká. Tak ona je to až pro 8 lidí, myslím. Já bych ho vytlačil, jako by z toho. Hoši, klidek. Počkej, přece nemůžu prohrát v té velké zóně. Dobrý. Dobrý. Už jsou nějací draví jako teďka, no? Nemluvíme a jenom útočíme. Jak žraloci, tyjo. Teď už to nebude tak jednoduchý, si myslím. Jirko, ne, že se obětuješ. Tyjo, moc málo obětoval teďka. Musím trošku počachrat ten jeho. Počachuju trošku ten jeho zadek. Ať to nemůže tam rozpalovat tolik, tyjo. Hoši, klidek, my jste jáci drsní teďka, fakt tyko, dobrý. Ať vydržím ještě minutu aspoň. Dobře se sobě dával! Ne! Yes! Dobře! Kámo! Pěkně, jo, pěkně! Viděl jsi to? To bylo jinečí vyhození, nice. No hoši, takže... Ty jsi to s ním udělal jako s Broukem pěkně, otočíš ho na krovky a pak ho shodíš dolů. Ze stolu, dobře ty. To nebylo jibat. Tak ještě bude rozhodující kolo, je to do dvou, tak jde na to. No, však to napínavý. No, stejně víme, když vyhraje Jakub, že jo, jak je to dobrý. Ale že vypadneš takhle rychle, to jsem nečekal, Jakube teda. Vím, že jim mi dal jako dobrou, jako. Že otočil pěkně. Jsem jak želvička na zádech potom. Jak palačinku. Ne, jak palačinku, jak Brouka, dáš ho na záda, že jo. To pak se smrkneš. Jak... Takhle se smrkneš ze stolu. Tak rozhodující, hoši. Já to se ještě jistali. Dobře, jim mu. Pojď, já ho otoč na záda, vydrž. Já ho naberu z boku, ne, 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 záda. Ne. Já ho otočím. A ty ho normálně to pak otlač. Já se bojím, že tady nedostanu kombo někde zas. To jako byla ukázková spolupráce to minulý kolo. Jsem přehozen a ty jsi mě dodělal. Jo, tak ho drží dobře. Drž mě, Gamery, drž mě tady na tom středu, prosím tě.
Já otočím. Oj! Wow! Hej, ty auta lehce nadskočí, no? To není pořádný, ne? Ježišmarja, teď jsem se málem sundal. Ne, já jsem se málem sundal sám, ježišmarja, rychle pryč. Dělej za ním, rychle. Ty vole. To nebylo dobrý, že jsme se za ním otočili. Ty vole, teďka? To stíhá. Ale jak utíká sraba. Tak co mi zbývalo, čověče? Jak zdrhal, ne? Viděl jsem ho sraba. Dobrý, teďka vám ujedu, rychle pryč. Tady jsem stream, takže nevím teda. Jo, a jo. Tak já si ho vezmu od tebe, možná. Ten. Pachaj, tě neotočí mě zase tady. Počkej, ještě, já potřebuju tam, už to končí ten čas. Ne. Otoč ho. Jako brouka. Dobrý, klínek. Oh, tady to přejedu. Wow. Tak ho nech. Dobře, gameři, tak se obětuj. Zdržuj ho, co nejistu jde, možná nestihne. Teď ho zdržuj. Já nemám jak zdržit, ty jo, teďka jsem měl zdržet, ty měl jsi to otočit. Měl jsi dělat... Měl... Obětoval jsem se. Ne. Ty vole. Jeď, dělej za ním. Dělej. Už to jede rychleji, že asi ten čas. Dělej za ním. Ty vole, to nezmí vyhrát, Jakub. Tak je času dost ještě. Au. Tak jedu za mamou, jo? Teď ho tlačím, tlačím ho na krovky! Ty krásne, co jsem mal, jak jsem měl ty kola ve vzduchu. Ne, Vybre! Dobře. Jirko, udělej něco. Jsem za mama. Jdu za ně, slipstream. Vydrž. Jirko, teď. Vem ho. Dobře, otoč ho na krovky! Ne, dobře! Takhle, tohle už je hodně malá zóna. Hoši, klid. Drž ho, vejku! Dobrý! Ne, klid! Bum. Tak ne. Bum. Tohle už bylo hodně těsný. Jirko, udělej něco. Udělám, neboj. Musíš ho otočit. Tady je zvláštní konec, hoši, tady jsme ještě nebyli. Vím, že jí. Ne! Dobře si ho odpálil. Už jsem byl dál. Jo, ty jsi to věděl, přesně. Gamer, dobře jsi to udělal. Nice. Jsi myslel, že gamer vypadne, ale to právě bylo to, co tě mělo zmást. Ty jo, hodně jo, pikaný. Dobře, gamer, dobře. Já jsem doufal, sorry, že jako jsem ještě půlkou auta ve vnitř, ale už to točit nestačilo. Znovu, že to dopadlo jinak, než bylo. Domluvený. Máme tady další minihru a to je Tiny Races. Ježiš, to nesnáším, já jsem nevěděl, co to je, už to vím. Máme to na pět, no. Máme to na pět výherních kol. Když se pak střílí, a Ečkem taky? Tady asi, jo, jsou tady. Asi Ečkem, no. Měly by tady být i ty powery. Sorry, vím, že to se pak ne, nechtěl jsem to. Aha, tak ne? Hele, pravím. Teď jsem někoho odpálil. A to je konec? Někdo ještě odpálí se. Já už, počkej, to já už neza... Jo, už jim, proč to nesnáším, aha. Dobře, no. Kubo. Nice. Jak to, že to nesnášíš? No, protože tam přesně to dopadlo, takže když jednou vybuchneš, tak končíš. Ne, tady je to, jakoby, takhle jo, ale jede se znovu, je to na 5 pointů. Ještě by to mohlo být jako... Jirko, ty jsi nějaký naštvaný, hele, ty jsi nějaký naštvaný. Čím to je to? Pravým tlačítkem na myši, on se mi odpalil. Díky. Ty tady ještě poradím a ty mě ale odpálíš, ne, já bouchnu, já nejsem v range. Oh, dobrý jsem. Gamesy, kam letíš? Pryč. Tak teď jsem... se hodně sejnu, jako reálně v poslední sekundě jsem se vrátil do toho. Okay. Díky.
jsem se tě ani nedotkl. Jasně. Jako fakt, ale už se napálili do toho zábradlíčka. Cože? Jo jo, i skok tady je. Konec nebo? Kdy? Jak konec? Tyba jsem to nevzal. Tak jo. Já taky, to bylo hrozně daleko. Konec? Já už to nechci hrát. Teď zkusím triček. Wow, je to tam. Cčkem se stříjí dozadu, že? Jo jo jo, jsem právě zkoušel, jestli to funguje. Funguje, víš? Jo, Kubo, zatím to jde podle plánu, že v pohodě. Už já to dneska musím všechno vyhrát, jo, tak v klidu.